Opakování dělení číslem 1, strana 14, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte podíly, které jsou větší než 5. Takže budeme kroužkovat po výpočtu podíly větší než pět. Tak, jdeme do počítání, zavřete oči, připravte se, říkám příklady a vy je počítejte rychleji, než já stačím říci výsledek a zapsat ho. Tak, jsme připraveni, jdeme na to. 9 děleno jednou rovná se 9. 6 děleno jednou rovná se 6. 0 děleno jednou rovná se 0. 2 děleno 1 rovná se 2. 7 děleno 1 rovná se 7. 4 děleno 1 rovná se 4. 8 děleno 1 rovná se 8. 1 Jedno děleno 1 rovná se Rovná se 1, 10 děleno jednou, rovná se 10, 3 děleno jednou, rovná se 3, 5 děleno jednou, rovná se 5, 7 děleno jednou, rovná se 7. Ani zde by neměl být žádný problém, protože děleno jednou, tak to je vlastně. Dělenec je vždycky roven podílu, a tady už říkám: zakroužkujte podíly. Aha, takže podíly to jsou výsledky příkladu na dělení, takže musíme vybírat ze všech výsledků větší než 5, to také není nic těžkého. Tak, já si myslím, že mi napovídáte dobře, a tady ze sloupečku F větší než 5, pět, takže pětku ne. Tak. Výborně. Na konci všechno, vždycky. Zkontrolujeme. Aha, a už tady vidím chybu. Tady jsme zapomněli. Výborně. Dobře, že jsme to zkontrolovali. Tak, ukryjeme, no a vy se dejte do počítání. Myslím si, že tohle zvládnete úplně krásně.